Ahoj přátelé, tak máme pátek večer a já jsem se rozhodl, že využiju slevy, ano, invalidní, a půjdu se vykoupat a napařit. Takže jsem zase zpátky před lofotickým bazénem, no a já se asi teďka vezmu zase sebou. Já asi půjdu, přátelé, až do konce, mají do 9 do večera, co znamená, že je půl 8 nějak, že bych si šel teda až do konce zaplavat. Já na to vždycky koukám, jestli půjdu do bazénu nebo ne. Já vám to řeknu takhle, já vždycky než se ani vypravím, tak si sleduju internetové stránky a koukám, kolik je lidí v bazén. A protože tam je online vysílání a byly tam 3 hlavy, tak si myslím, že to dneska užiju. No a vy si užijete taky, protože mě uvidíte asi v plavkách, nebo možná i bez, kdo se ještě uvidí, si pod sauny. No a já si jenom dokouřím svoji cigaretku a půjdu tam za chviličku. Ještě než tam vlezem, tak vy jste v zimě, jste měli večer, dělám to video, jak jsem vám říkal o tom, jak uteče ten potíček a ten vodotrysk. Tak, vy to uvidíte tady za mnou ještě v akci, když to viděli v úvodu videa. Tady to vidíte krásně, jak to vypadá, jak to stříká. A tady vidíte ten potíček, hele, tak krásně tady protíká. V zimě jsme se to nově festali, to viděli prázdný koryto. A za mě v tom místě byl normálně bazén s vodotryskem. Jo, teď se to nahradil, udělal se ta lagunka. Tak, no a já se tam jdu, půjdu využít slevy, no to víš, jako ty vole za 30 korun, jít do bazénu, neber to ty vole, jinak, mám to jste si 75, ale stačí se prokážete průkazkou, no a máte to vyřešené. Zase můžou některý žárlit. Jinak malý David Františku jim psal, proč nejdeš Lukáši do Slovany. Hele, i mně stačí bazén, mně stačí sauna. Stačí jim takováhle obyčejná věc. Na Slovanech už na mě moc lidí, i když někdy tam taky půjdu na Slovany, ale to teďko není ten můj problém, protože já právě půjdu za chviličku sem. Jo? Půl 8, takže hoďka a půl. Hoďka a půl. Takže 45. Tak a teďkon šatný, jak poté teďkon u nás. Jo, dobrý. Takže společná šatna. Půjdeme se do kundálu. Tak to jdete na chlup stejně jako bylo to v těch Konstantinkách. Jo, ale to je úplně to samý. Společná šatna, to je dobrý nápad. Ta se něco... No jo. Ještě, že nás to nechají koupat na víte, jo, v těch 15 stupních, jak se ta Pekarová. A taky Einstein. Tak, společná šatna, že ještě řeknu si takového kumbálu. Taky společného. Zase povedlo něco. Takže. Nová moda, jo. Takže to takhle. A už snad to říct, se zamyká. No. Jo, to byl nápad. Společná šatna. Takže. Tak jestli jít tam oblíc, no to je, ty vole. To je cvok house na baterky. A sprch jenom jde vpůjčí. Teď odjistíme dveře a půjdeme naproti. Dát věci. Doklady tam všechno má. Šupanský. A jdeme směr do bazénu.
Můžu říct úplně bez mučení, že jsem neměl ty vlastně sprše vykoupat. Ty vole, na ty čidla, že by to prostě se nešlo, že jsem se to naučil, pochopil, co to je. Ale jinak pěkně zakonstruovat, ale to opravdu pokrok. To se opus dál, ty vole. No a mě čeká velký bazén. Má přijde 27 stupňů, je to taky teplo, takže tady štěstí se jenom nezbláznil, co se týče toho šetření, ale můžu doporučit. No a já jsem se vykondal zhruba asi 15 bazénů a já si ho nahřát do sauny, no a potom se budu zaplavat, takže ještě mám hodinu čas, takže teď jdu svět sauna, no a pak se ještě vrátím do bazénu. Tajemný koridor. A ze sauny zase zpátky na bazén. No, myslím si, že vezmu do sauny, jak jsem mýl. Tyhle tam bylo lidí, to se nedá. Takže já zpátky v bazénu a jdu se dál plavat. Zase ho zavírají, takže já se ještě půjdu do sauny. Vidíte, bazén je skoro prázdnej, tak, ale dneska jsem to vzdal, protože se nebudu prát o jízdní dráhu. Tak, jdu do šatny, ještě skočím do sauny, no a pak půjdeme domů. Ty vole, vyplavený až. Já bych si ještě nějakou dráhu dal, ale ty vole, já vám řeknu potom, protože práce u dráhu fakt mi nebaví. Jsem si čekal, takže zase tamhle teď zavřít ten nesmysl. No to si někdy zavřít, že to tady nesedí. No, tak. Kabot máme. Teď se dostatel z toho nesmyslu. A. To se jít naproti. Na sedničku. Sem, vůbec a jdem. Jo. Se ještě podívám ten vodotrysk. No a celkově, jak je to na mě nechalo dojem. Ale můžu říct, že ta změna byla žádaná. To se týče rekonstrukce šatem. Já v tom nevidím problém. Když vidím problém v tom, že ty šaty jsou společní. To je jako taková jedna malá výtka, která v tom vidím. Ale to, že to děláte, hele, je špička, veď? To je krása. To byla. To je nádhera, to je jak Mariánka. Ale vrátíme se k tomu. Hele, nejsem určitě puritán, jo. Myslím si, že éra společných šaten je trošičku taková ujetina moderní doby.
Jo, protože společná šatna, hejte se, nejsem puritán, nejsem stydlivej. Myslím si, že mi už vidělo víc lidí ve slipech a i nahatýho, ale mně to připadá takový opravdu mimo. Já jsem to zažil prvně v Konstantinových lázních, kdy jsme šli jako do šatny, Kalmar, jsme se vyslíkli a viděli jsme jako kousíček dál sprchu. A tam jsme na to přišli, že ty sprchy byly v parteru vlastně bazénu, to je lázeň Konstantin. A tady vlastně, tam byly takovýhle ty boxy, ty zavřít levý a pravý dveře a srolovat je. Nikdo ty nemyslel, že ten člověk, třeba jako já, má problémy s rukou a s pohybem, že určitě tuto pro něj není. To znamená, zavřu pravý dveře, ale než zavřu levý, tak vlastně ty caplíky povolej. To znamená, že vlastně to nemáš jak to zatáhnout. Jo, takže to na ty lidi nikdo nepřemýšlel. To bych bral jako jedno velký mínus. To znamená, než ty dveře vyrovnáš, tak se mi stalo, že se mi dobyvala paní z druhé strany. Takže takový menší minel. A druhá věc je, že vy máte skřínku, tu si otevřete, tam si máte odnes šaty. Zase, nikdo nepřemýšlel nad tím, když jste s jednou rukou a méně pohybliví, jak ty šaty budete přenášet. Z toho, když se nevyslačete, tak ty šaty jako jak budou přenášet. Jo? Takže to je takový opravdu nedomyšlený. Opravdu hodně nedomyšlený. A za druhý je jako, že teda, než se převlečeš, slečeš v tom bungalovu, je to takový jako divný. Jo? Jako je tam vytvořený jako takový intimní prostor, ale ten úplně k prdu, protože stejně se musí jít do slipů a jít do té kukaně jenom v těch slipech. Protože když tam půjdeš se všema hadrama, tak ty než ty vole odtaháš, tak je to prostě na palici. Takže to bych bral jako velký mínus, jako jednu věc, která bych vlastně opravdu si chtěl zamyslet, že jít s cestou společným šatem není nejlepší systém. Jo, to určitě ten systém není. Jo, hold teda ty děnský lidi, ty chlapy tady v boxerkách nebo nahý, protože ty chlapy na to většinou dlabou, protože to než ty dveře prostě opravdu vyrovná levý pravý, tak si ty chlapy začne slíkat u těch skříněk mezi ženskýma. Jo, protože to vlastně nikoho nebaví. Jinak rekonstrukce se povedla, hlavní přístupová chodba se povedla, hodně to poskočilo, hodně to postoupilo, ale tyto prostě byla blbost, když ten bazén měl klučičí a očičí šatnu. No, jinak co se týče teploty, tak já si na teplotu bazénu stěžovat nemůžu. Voda byla teplá, vzduch ještě teplejší, babi řekl, že ještě přitápí. To vůbec jako se stěžovat nemůžete. Jo, ten bazén je úžasný. Jo, mě třeba metr, jedna metru, na distaně 1,8 metru, přijde jako dostačující na takovýto běžný plavání. Voda taky nejsou atrakce, jo. Já prostě všichni hráte dneska akvaparky, aby tam byla vířivá voda, nevířivá voda. A myslím si, že to je jeden z takových těch problémů, který právě mě třeba nepřekáží, jo. Já prostě jsem za mě byl bazén a sprcha a sauna. Já jsem říkal, že vždycky jdu do sauny, tak jsem nešel, protože tam bylo narváno a technicky tam bylo víc jako než ho natáčet. Já jsem sauně teda byl osobně, já jo. Ale kameru jsem tam nebral, jsem si říkal, že tak bude poloprázdná nebo prázdná, že si tam prostě natočím nějakou joykovinu, určitě to ne, hlavně, že tam ty chlapy jsou všichni prostě na Adama, tak určitě tuto natáčet nebudete a nebudete natáčet nikoho na hýbe, protože to se nedělá, to je prostě porušení pravidel, takže to určitě ne, ale já jsem tu celně teď naposled už taky nešel, protože prostě to bylo dur, bylo tam prostě 10 spocených chlapů, úplně hlava na hlavě, nebo jsem kam vejte, tak všichni leží a jsou takový. Já dneska taky model, jako za mě, když jsem přijel do sauny, tak jste se mu snažili, dejme tomu uhnout, jo, aby se tam měl kam vejít. Dneska ten systém je takový, že padni komu padni, takže tam prostě když se tam natáhne, no a ty tam přijdeš a stojíš, jo, a čumí na tebe a nepustí tě nikam. Takže já ty se třeba to v Praze nestávalo, v Plzni se to stává dost často. Jo, takže takovej padni komu padni a opravdu jako to se nenatáčel, jo. Takže jsem se jako já prostě byl jsem asi dvakrát na 10 minut. Jo, já taky nemůžu tolik k tomu srdíčku. Jinak sauna pěkná, všechno hezká, opravený to je, bazén natírali v letě, jako určitě škrábané trošku na duši, jsou ty okna, které jsou fakt nedostačující, no a škrábé na duši bych řekl, že je tu ta společná šatna. Jinak je to úplně dostačující. Jo, já se chodím rád, jako neberte to jako recenzi, jako špatnou, takže tomu bych dal 8 z 10 bodů určitě, protože je to jenom, jsou takový opravdu příjemný prostředí, opravdu takový klasický bazén, jako když někdo hledáte vysloveně akvapark, tak si myslím, že tady vysloveně bohatě vám to bude stačit. Přátelé, to je pro dnešek všechno, mějte se moc hezky, vidíte, že já jsem si užil rehabilitačně,
Já jsem tu nebyl, že bych nevěděl, co z roztažnosti, já jsem tu, protože jsem se uvolnil zádu, protože už se kopat nedalo a já od půlky srpna jsem se neplaval ani v žádném rybníku. No, kamarádi, a to je vše. Já se s vámi loučím. Ahoj, Luky. Čau.